Tak, je tady pan Odvárka? Je, tak, jste v pořádku. Prosím vás, tohle je takový pohled některé části našich spoluobčanů. Ukrajinci v pražské zoo vykoukali ta nejlepší zvířata. Na české děti zbyly jenom kozy, kachny a nemocná lama. To tak je. To je velmi výstižný. Výzkumnice měla sex s delfínem, ten pak spáchal sebevraždu. Svět se vyvíjí, hele. A jak se z tebe stal bezdomovec? Drogy, hazard? Zapomněl jsem zhasnout. To míří na ty ceny energie, které nás čekají. Tak, to by bylo všechno.